Tak domů, můžeme. Nemůže, my jsme zahalení. Děkujeme. Starých, pardon. Rapide. Sorry. Ok. Muy detecto. Páně v Betlémě je postaven na místě, kde podle tradice došlo k narození Ježíšovu. Zároveň v těch místech o zhruba 400 let později vznikl nový překlad, tehdy nový překlad latinské Bible, takzvaná Vulgata, kterou přeložil svatý Jeroným se svými pracovníky. Dneska je to jedno z nejnavštěvovanějších míst v Izraeli a v Palestině. Já jsem tady stokrát, tady se ukáží ještě. Ale máma, dobře, s náma pojďte.